Naše škola jede do Thajska. Slunce, seno a mimořádný sportovní výkony. Ptám se, jak to, že má v čárce míček na ping-pong. A jak to mám vědět? Hráli si. Já znám jiná pravidla ping-pongu. Tohle jsou jediný správný pravidla. Mám 11% aspergera. Já mám 40% vodku. Bezva, že jo? No baže. Fuck you, pane učiteli dvě. Zítra večír.